Krásný nedělní večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste si odpočali přes víkend a že budeme moci jít společnými silami budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl, přátelé. Všimněte si, jak mainstreamová média mlčí o tom, co se děje v Polsku. Polsku mohutné demonstrace, přes milion lidí ve Varšavě proti vládě Donalda Tuska a tady jako občas nějaká jako zmínka o tom, že to jsou vlastně ultrapravičáci, ty teď můžou úplně za všechno, to je taková dogma teď pro všechny liptardy a méně cení obyvatelé, kteří mají dvouciferné IQ. Ano, přátelé, tak to se o nás hovoří, mě osobně to vůbec neuráží, protože s malostí blba nemá smysl soutěžit. To si myslím, že jsme už pochopili úplně všichni. Každopádně takovýto protest bude i zítra v Berlíně a více o tom budu hovořit potom v ranních zprávách. Přátelé, další zpráva, nikdo nás nezastaví. Ani Mezinárodní soud, prohlásil Benjamin Netanyahu. No jasně, tak samozřejmě, tak jako proč koukat na nějaké mezinárodní soudy a společenství, tak jako pro Vladimíra Putina to platí, toho je třeba zatknout, zastřelit, pověsit, roštvrtit, rozkrájet, naložit a ještě pohřbít všude zvlášť. To, co pohřbít? Hodit do moře žralokům. Ale jak jde o ty rovnější, tak je to pohoda. Tak je to v pořádku. Žádná genocida se přece v pásmu Gazy neděje. Jako ten odliv do těch utečeneckých táborů přes milion lidí. To je náhoda. Kam asi tak ti lidé půjdou, co myslíte? No do Spojených států amerických to nebude. Samozřejmě, že k nám do Evropy. Samozřejmě, že přes Itálii, Španělsko, Portugalsko, Řecko a tak dále. A my se tady pořád tváříme, že se nás to vůbec netýká, že to je úplně v pohodě a že to vyřeší nějaké kvóty. A když ty kvóty nepřijmeme, tak zaplatíme za každého nemigranta 20 000 Eček. No to je krásný. Jako musím říct, přátelé, tohleto by Orwell, ten by bledl závistí. Jak nějaký 1984, to je houby román proti tomu, co tady my prožíváme. Takže to jsem opravdu zvědavý, jak to bude. Pozitivní zpráva, přátelé, představte si, že Pětr Fialovič, ukrajinský premiér, si polepšil v žebříčku oblíbenosti světových lídrů. No, už je to tak. Je předposlední. Už není poslední. První je indický premiér, to víme. No a Pětr Fialovič už není poslední, už je předposlední. Tak to je krásný. To mě opravdu odlehlo, že jde Peťa pomalu, ale jistě nahoru a nakonec obsadí tu první příčku oblíbenosti, až se zbaví nás, dezolátů a putinošmejdů, tak tady se rozsvítí slunce a padne ještě hvězda do toho. To bude krásný. Ne, jako opravdu musím říct, že tyhle ty ankety, ty mě jako moc baví. Šlachta k Rakušanovi. Odvolejte policejního prezidenta a sám se zdejte klíče od ministerstva vnitra. Nemusím mít Šlachtu rád, ale v tomhle má naprostou pravdu. Je třeba demise vlády, tak jako jsem dneska hovořil na kávě s Vojtěchem o Ondřejovi, tak přesně tohle je potřeba. Ne jeden, všichni. Finito, vymalováno, teď je to katastrofa, co tam předvádějí. Přátelé, jestli jste dneska měli žaludek na to, dali jste si trošku becherovky a koukli jste se na otázky Václava Moravce, na Primu a podobně, tak to už jako má člověk po náladě. Jako to, co tam předváděla Markéta Svetr Pekarová, je něco tak neuvěřitelného, že já si říkám, že to už jako, tam musí být někde problém v hlavě, jo? To jinak jako není možný. Oni to nevidí, co se tady kolem nich děje. Oni to nevidí, že tady okrádají seniory, že tady okrádají rodiny s dětmi a podobně, že se jim hroutí ten stavební kámen, což je střední třída. Tady žádná střední třída po této vládě nebude. Tady budou prostě ultra bohatí a dole budeme my chudina, spodina. Tohle chtějí ožebračit, zbavit nás majetku, všeho, abychom jeli na ten jejich takzvaný share systém, neboli sdílení. Ano, to opravdu všichni chceme. Ne, prostě tohle to musíme vypráskat a čím dřív, tím líp. Já myslím, že už je pozdě. Když jsme byli u toho Polska, tak ještě tady mám jednu poznámku, že Polsko podražilo a
nákupním rájem Čechů zůstává dál. Ono totiž jsou dvě věci. První je cena a druhá je kvalita. Za prvé, ještě pořád je to v Polsku levnější než u nás. Tady se teď tvrdí, že o pár 100 korun, ale to úplně není pravda, tam záleží na objemu toho nákupu. Tak to je první věc. A druhá věc je kvalita. On je rozdíl mezi tím, co se z Polska dováží do supermarketů České republice a co si Poláci nechají líbit u nich. Jo? To je obrovský rozdíl, to samé Německo a Rakousko. To je naprosto stejné. To znamená, nakupuji tam leta, už to bude 13 let, co nakupuji v Německu a v Rakousku, teď teda více v Německu, protože to opravdu vyplatí. A v podstatě o kvalitě se nemá smysl bavit. Já myslím, že Pieter Nutella Fialovič nám to tady všem už ukázal, jak to je. Vyšší gramáž, vyšší kvalita, jiné složení a cena poloviční. Takže to takhle zůstane a myslím si, že se to jen tak nezmění. Česká republika byla loni čtvrtým největším vývozcem elektřiny v Evropské unii. Kdybych tady tím dal tečku, tak si řeknu super, paráda, tak se daří exportu, ale bohužel podíl exportu klesá. To znamená, jestliže se tady bavíme, jako jsem říkal v co týdnu dál, trošku více jsem tam rozebral ekonomiku a ekonomickou situaci České republiky, tak se není o čem vlastně v podstatě bavit. Pokles hrubého domácího produktu 0,8, inflace 6,9, deficit státního rozpočtu přes 3 biliony, tak jako poslední zhasne, přátelé. Dánsko pošle Ukrajině slíbené letouny F-16, ale s půlročním zpožděním. A teď, přátelé, proč si myslíte, že to je? No, kefalin. Tak já vám to řeknu, je to z toho důvodu, že Ukrajina nesplnila podmínky. To znamená, piloti neumí pořádně anglicky, nejsou ještě vyškolení, nemají na to vyškolený personál a nemají na to udělané plochy a zázemí. To znamená, že se počká ještě půl roku. Já si teda troufám tvrdit, že za půl roku je to zbytečná záležitost, ale mohu se mýlit samozřejmě. Kdo mě teda velmi překvapil a tentokrát milé, snad poprvé, je Joe Biden. To je ten pán, který neví, že je americkým prezidentem a chce znova kandidovat. Jo? Tak, Spojené státy nepodporují nezávislost Tajvanu. Ano, slyšíte správně. Připomněl ve svém prohlášení Joe Biden poté, co přijal delegaci z Tajvanu a projevil jim podporu. Tak to je jako paradox. Ne? Tak o co tady jde? Jde o jednotu Číny. Jako tohle je záležitost, která je desítky let v podstatě. Někdy kolem roku 2015 a 16, myslím, že to bylo, tak to všichni uznali, kromě teda asi České republiky, ještě možná pár zemí, že teda je nějaká jednota Číny. A Xi Jinping dokonce se dostal ke královně Alžbětě do jejího kočáru. To je nejvyšší pocta, kterou může panovník ukázat jinému, buď to panovníkovi, nebo v tomto případě prezidentovi a tak dále. Je paradoxem, že Spojené státy americké vyzbrojují Tajvan v desítkách miliard amerických dolarů, obchodují s nimi Chile, s čipy a tak dále, ale nechtějí si rozhněvat Čínu, protože samozřejmě se ty dvě ekonomiky navzájem podporují a potřebují. To je taková hra jenom všechno okolo. Ale realita je taková, že samozřejmě Čína se mimořádně daří a daří se jí natolik, že je deflační, což je opak inflace, a potřebuje ty trhy, protože klesá cena toho produktu. A to samozřejmě je také problém. A Spojené státy americké pro Čínu jsou největším odbytištěm stále. To, že je navýšený obchod s Ruskou federací, o tom jsem tady hovořil co týdnu dál a je to naprosto jasné. No, přátelé, a tohle to je taky dobrý, je takový člověk, který si říká pokrokový euroobčan. To mě jako baví. Dopis dokazuje, že za vraha z filozofické fakulty jsou odpovědní pravicoví extrémisté. Tak zase ti pravicoví extrémisté. Takže tady máme ty zelený, kteří jsou uvnitř rudý jako meloun, to nikomu nevadí, to je v pohodě. Green Deal, o kterém všichni víme, že žene do záhuby Spolkovou republiku Německo a s tím táhne i s námi, protože jsme země z 80% proexportní a máme vázanou ekonomiku na
Německo. Bez Německa my jsme vlastně v podstatě další spolkovou zemí, přátelé. Už dvě dekády. Jako řekněme si to na rovinu, jak ty věci jsou. Nemusíme si tu lhát. A do toho jsou tyhle ty mileniáni, kteří si prostě pořád jako myslí, že snědli Šalamounovo hovno a budou nám tady všem říkat, jak máme žít, co si máme myslet, a budou nám tady podsouvat, že vlastně za to může pravicový extremismus. Ne, za to může právě naopak ta neoliberální pseudodemokracie, která vytváří tyhle ty lidi, a jinak to byl pošahný jedinec, to se může stát komukoliv, přátelé. Ovšem, ten, kdo je ještě aspoň trošku normální, tak třeba vyhledá nějakou pomoc, nebo si o tom promluví, ale to do hlavy nevidíme, přátelé. Každopádně já vám chci popřát krásný zbytek večera. Nezapomeňte se dívat na Aby bylo jasno, bude tam se mnou rozhovor. Moc se těším jak na paní inženýrku Bobošíkovou, tak na paní doktorku Lipovskou. A popřeju vám, ať se máte všichni moc dobře při ranních zprávách. Na viděnou, přátelé.